Dobrý den, ahoj. Vítám vás u dalšího dílu Pravého podcastu. Mé jméno je Jáchym Recion. Já jsem Michal Chládek a děkujeme našim partnerům Pravému břehu Institutu Petra Fialy a Institutu pro pravicovou politiku. Jdeme na to. Kolik má promile, ožrala Kalousek. Odejděte od těch svých konspirací. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl. A učiňte výzvu. Nebuďte slušný. Zákony. Jméno. Zbalovat Spartany. Na světě je 1,2 miliardy plišáků. Já jsem zvrchovaný premiér této. Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. A podrazu. Nech si to všichni zapamatují. Vítám vás znova u nás ve studiu a dnes je naším váženým hostem Lenka Zlámalová. Ahoj Lenko. Ahoj Jáchyme, ahoj. Ahoj Michal, připomínám. Ahoj Michale. Děkuji, že jsi k nám moc dorazila. Nesmírně z toho vážíme. Děkuji za pozvání. Je to náš 12. díl a jsi, myslím, tu první zástupce médií u nás. Výborně. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Já bych tě rád třeba uvedl, jestli můžu, pro ty ale to asi... Jak to uděláš. Lenka je teda dlouholetá novinářka, působila, jestli to správně, tak ještě do roku 2013 v Mladý frontě, jako hlavní ekonomická... V Lidových novinách. V Lidových novinách, omlouvám se. Předtím ještě jsi byla v Respektu. Ano, 8 měsíců jsem byla v roce 2003 v Respektu. Předtím jsem dělala dlouho v Mladé frontě. Ano. A pak jsem dělala ještě od 5 let v Hospodářských novinách, než jsem v roce 2009 odešla do Lidových novin. Bylo to ještě před érou Zdeňka Bakaly, je třeba říct. Super, tak děkuju za upřesnění. A pak si vlastně byla u zrodu, dejme tomu, týdeníku Echo, nebo Echo jako celkově. Nejdřív i on. Echo 24 Echo a 20. pak týdeníku Echo. A je to zrovna mimochodem 10 let. 10 let. Teď to bude na jaře v březnu. Gratulujem, to je velmi dlouhá doba. Jo. A teď si teda odešla nebo přešla takový, ve fotbale se tomu říká velký draft, nebo hokej, do E15. Je to... Nejen do E15, já jsem hlavní analytička a komentátorka celého toho mediálního holdingu Czech News Center. Píšu hodně ekonomiku pro E15, píšu pro Reflex, píšu pro Info, dělám nějaké podcasty tam, jako dělám i pro nějaké rádia z ty skupiny a prostě po 10 letech, což byla mimochodem Echo nejdelší moje kariéra, kterou jsem kdy měla. Jsem tak vždycky po 3 letech měla pocit, že je to třeba změnit. A v Echu jsem byla vlastně 10 let a když jsem se sama sebe ptala, protože to neodpovídalo mojí povaze, že někde tak jsem tak dlouho, já nemám moc ráda takovou tu jako stagnaci, tak já jsem si to vlastně ani neuvědomila, že to je 10 let, protože jednak to byl startup, který se zakládal na zelené louce, byla v tom jako vlastně strašná energie nějaká, bylo to v tom novátorství samo o sobě, no a strašně byla rychlá ta doba, ty věci se měnily a já jsem si vlastně ani nevšimla, že tam těch 10 let jsem a ve chvíli, kdy jsem začala vnímat, že bych nějakou změnu potřebovala bych se posunout někam dál, jsem pořád dostávala nějaké nabídky, ale většinou byly spojeny s nějakými řídicími pozicemi, mě to nebaví, mě baví ta tvorba, jasně. Já jsem autor a mě se nechce moc ztrácet čas s provozem, no a ta nabídka CNC, kterou jsme spolu dokázali najít, se přesně trefila do toho, co jsem si představovala. Takže je to hodně práce a hodně svobody a je to tvůrčí a je to zajímavý a člověk, já mám na novinařině ráda, že mám před sebou ten bílý papír, že si to tvořím sama, že nemusím zapadat do žádných korporátních kastlíků a struktur a je paradoxní, že vlastně tahle velká korporace, která papírově vypadá velká, tak je vlastně možná mnohem svobodnější než některá menší média, což je na tom jako vlastně strašně zajímavé. Je to jako paradoxní, jo? Že vlastně tam se nehraje na žádných x ředitelů, že by všude byli ředitelé pro to, pro strategie a tak dál. Takže já jsem zatím, pokud můžu soudit, po 2 měsících spokojená. Nebo necelých 2 měsících. No, tak to je ale krásný. A ty jsi zmínila, že v rámci toho holdingu je teda i Reflex a Bohuš Pečínka teďka přestoupil z Reflexu do Echa, tak máme to vnímat tak, jako že je to trade? Ne, Bohuš už, my jsme kamarádi, vlastně jsme se o tom vždycky o těch věcech dlouho bavili, ale Bohuš vlastně už s tím Reflexem nebyl spojený, řekněme, poslední rok a půl. Aha. Když s Petrosem rozjeli ten podcast Keci a politika, tam došlo a bylo to asi velmi příznačné pro tu dobu,
protože smlouvy nebyly postavené, takže člověk najednou si může rozjet něco vlastního. Mm-hmm. Myslím, že tam došlo k takovému trochu tření, kdo, jak, kolik, z čeho, co se bude sdílet na stránkách vydavatelství, co jde za autorem. Myslím, že právě na příkladu teda Bohouše a Petrose a pak i Čestmíra se CNC z mnoha třeba i svých chyb nebo toho, co nedomyslelo, jako poučila. Mm-hmm. O to se dneska o těchto věcech v CNC jedná lépe než kdekoliv jinde, protože když máš imunitu po něčem, tak je to dobré. Bohuš tam byl 25 let, upřímně řečeno. To je za mě úplně, ale úplně něco nepředstavitelného. Jo. Takže taky asi ono těch možností moc není na tom českým mediálním trhu, ale on, já si myslím, že on to stejně jako já pojímá tak, že mu jde hlavně o to dělat si svůj vlastní projekt, co je keci a politika. Pak zároveň ale vidí, že je dobré, když i někam může psát a někam třeba může ten svůj projekt na stránky, protože oni v téhle chvíli třeba byli odsouzení po té, co se s Reflexem nepohodli na sociální sítě. Jo. A teď on si samozřejmě uvědomuje, že ta přítomnost nějakého webu, který ti může pomoct, když tam máš nějakého silného hosta, tak se to zpropaguje všemi možnými způsoby, takže mu to chybělo a těch možností asi, jak se mohl dohodnout, moc nebylo, že jo. Tak když si proberete ten trh, za mě je to úplně přirozené a přeju Bohušovi hodně štěstí. Já bych se ještě bych dodala, já myslím, že on byl překvapený tím, že já jdu do CNC, když jsem mu to řekla. Já jsem tak vlastně byla stejně tak překvapená vzhledem k jeho názorům, že on jde do Echa. Ale tak je dobré, když tě i tvoji přátelé překvapují. Jo. Tak jsi se vzájemně překvapili takhle. Ano, já stejně já jako on, umíme. Ne, to byla v jiné době. Já jsem se rozhodla k odchodu z Echa v říjnu. Krátce poté jsme to i nějak jako veřejně komunikovali. Já jsem tam jako každý slušný člověk dotáhla ty dva měsíce, vlastně až do posledního dne v minulém roce. Bohuž se rozhodoval v mnohem pozdější době. Určitě tam mohl mít nějaký vliv výměna na pozici šéfredaktora Reflexu, ale zase Martin Bartkovský je člověk, se kterým Bohuž dělá kecnou politiku dlouhodobě, ale všichni se vyvíjíme. Je to klasická ukázka toho, že když si s někým něco dělal a najednou se objevíte v jiných pozicích, tak třeba zjistíte, že si nesedíte. Jo, jako za mě je to dobré, organické věci se mají hýbat. Nemám ráda stagnaci. Jdeme na ten mediální trh obecně. Jo. Můžeme obecně na mediální trh rovnou? Mě by zajímalo, a ty jsi to sama řekla, že těch možností vlastně moc není, tak kdybychom si to měli jako zhrnout, a vlastně, abych řekl pravdu, tak já jsem se sám moc nenachystal na dnešek a omlouvám se za to. Ale myslím, že i pro naše jako posluchače bude vlastně zajímavý, jako jestli bys dokázala to nějak rozčlenit, jako kam vlastně dneska novinář má šanci, když přijde, tak jak má začít vlastně. Hele, novinář má víc šancí, než měl kdykoliv předtím, jo, protože těch možností, a už jsem právě mluvila o tom, že dneska si můžeš rozjet, když jsi prostě dobrý, tak nepotřebuješ vlastně žádná média. Vlastně je ta doba, která je strašně autorská. Já jsem hluboce přesvědčená, že síla autorů definuje médium, nikoliv značka média. Mm. S takovýma čestnýma výjimkama, jako je Seznam, bych vlastně použila jako jediný vydavatelství, kde to je prostě obrovský technologický celý prostor, to je prostě mašina, která má tak obrovskou sledovanost a může jako autora někoho opravdu jako kdyby udělat. Nebo může to každé médium, ale skutečně pomoc Seznamu je asi obrovská, to jsou miliony čtenářů. Já vždycky říkám, že když se politik, konec konců děláme politický podcast, když jste politik opravdu nějakou message dostat k co nejvíce lidem, no tak jsou dva kanály dneska, no to je nová Seznam. Je to tak. Jako a pak vlastně v jakýchkoliv těch menších médií člověk musí dělat tak silné věci, aby dokázal strhnout tu sněhovou kouli a přebírali to od něho ty ostatní. Já jsem si to jako vlastně natrénovala, to by bylo řečeno. Strašně jsem se o tom znovu přesvědčila letos v létě, kdy jsem jako první začala psát o adeptovi na ústavního soudce panu Fremrovi. Ano. V době, kdy to teda ještě ani politikům z vládních stran nedocházelo, kdo je pan Fremr vlastně zač. No a dlouho se nic nedělo, dlouho jsem to psala jenom já, už jsem vypadala jako, že jsem
takový fajnšmekr na ústavní soud a pak prostě se najednou něco prolomilo, rozjelo se to a ve chvíli, kdy to převzala ta velká média a každý přispěl něčím. Tam třeba Respekt přinesl jedno z klíčových jako svědectví, které pohnulo tou společností i politikou, takže pan Fremer byl druhým soudcem historii, který nakonec musel na tu svoji ambici rezignovat. Čili i z malého média, když se ptáš, jak je dneska strukturovaný mediální trh, se to dá dělat. Ale já si myslím, že tím základem je být prostě strašně silnou osobností, být výrazný, mít vlastní agendu, médio tě neudělá dneska. Žádné, ono ti může dát úplně skvělý prostor. Tak já jsem ho taky, když jsem začínala, dostala, já jsem měla, a tehdy byla ta značka mnohem důležitější. Když jsem přišla, jsem začínala Mladé frontě, strašně brzo jsem se tam ve svých asi 23 letech stala šéfovou ekonomické rubriky, což je dneska skoro jako nemyslitelné. A ti lidé se mnou bavili, protože jsem nosila tu vizitku Mladé fronty, ne protože jsem byla zlámalo, ale protože jsem, a bylo to jako fascinující, jaký obrovský respekt to třeba, já jsem dělala biznis hodně, jaký respekt to budilo. Dneska je to jinak, dneska, když si člověk může, a je spousta podcasterů z mladší generace, kteří jsou schopni dostat do těch svých rozhovorů prostě důležité lidi, jo. Já jsem teď na nějakých biznisových věcech dělala s Vojtou Žižkou, který dělá hodně věcí z toho finančního světa, je schopný opravdu tam dostat lidi, kteří by nepřišli do řady médií. Čili, ale pokud se bavíme o těch klasických médiích, no tak Seznam jsem zmínila s celou tou skupinou, tam patří Novinky, to možná málo lidí, jako ví, to je to nejsilnější. No a pak jsou vlastně CNC je to druhým nejsilnějším vydavatelstvím, kde ta síla z velké části, třeba ta politická síla, nepramení z Reflexu, ale pramení z toho, že tam je Blesk. Blesk určitě umí dobře dělat politiku, umí dělat, politici to ví, si myslím dneska, do toho Blesku chodí, Blesk se určitě posouvá po té své trajektorii, kterou si za současného šéfredaktora Radka Lajna, myslím, jako velmi dobře nastavil a už to nakonec dělali někteří jeho předchůdci, vlastně možná počínají Pavlem Šafrem, chronicky známým, že kromě toho, že dělají bulvár, který k ním přitahuje tu pozornost, se snaží dělat politiku a dělají dobře, myslím, v některých chvílích, já když se dívám, jak pokrývají klíčové politické události, ale můžeme se bavit o teď třeba poslední dějství byly traktory, že jo, teďka včera ten Blesk měl udělaný špičkově, možná lepší než některá jiná média a vlastně tam jsou dobré vzory, že jo, Daily Mail ve Velké Británii je fakticky jedno z nejvlivnějších médií a je tam všechno ta známá strana 3 s těma polonahotinama a do toho ta vysoká politika a politici se skutečně toho Daily Mailu jako obávají, jestli se nepletu, jak Boris Johnson tam možná teď píše komentáře do Daily Mailu. No a hlavně tou ikonou je ten Bild, že? Ano. Ten Bild je opravdu jako něčím, co nastavuje v Německu agendu. Tak Blesk má určitě dobré vzory, přes které může jít. A já si myslím, že právě třeba mám takový, budeme dělat zajímavý projekt o základních takových, který má udávat, udělám si mu trochu reklamu, socioekonomickou agendu spolu s Filipem Matějkou, s vlastně s nejslavnějším českým ekonomem. Chceme vlastně přitáhnout tu debatu k těm klíčovým tématům, která vlastně definují životní úroveň těch lidí, vtáhnout do toho i ty lidi přes různé právě jako ankety, pak udělat nějaké kulaté studie expertů, politiků. Inspirujeme se tam úplně přímo tím, co kdysi Bild udělal, teda, a možná si vzpomenete, jmenovalo se to Smlouva pro Německo. Vlastně jako snaha čistit tu debatu. Jasně. Trochu ten Filip, který si svoje odborný akademický opravdu odžívá na Stanfordu a nepotřebuje si ukazovat svůj odbornost v médiích, chápe, že je potřeba jít prostě úplně na dřeň, aby to ti lidé chápali. A jsem na to, vlastně je to jeden z projektů, ke kterým třeba Ciancí dává prostor a těším se na to. No. Tak mi taky. No a ty další, no tak je tady Mafra. Je tady Mafra, která patřila Andreji Babišovi, teď nějak vlaje. Má ji pan Praža. Ano, myslím, že antimonopolní úřad v minulých dnech rozhodl. A teď se očekává, komu ji pan Pražák vlastně dál přeprodá. Tam se moc nic nezměnilo, zůstává management, zůstává vedení těch redakcí. Já si myslím, že tam je celkem dost lidí, kteří se odvařili tím, jak prostě celkem sloužili té politice Andreje Babiše. Můžeme jmenovat, ať jdeme name and shame, když to máme rádi
z Británie, počínaje Janem Macháčkem v Lidových novinách, určitě to pro mě bylo bolestné, to když si býval můj kamarád, pan Šabu v Lidových novinách, který předvádí ty svoje kampaně na odstřel politiku, ano, a potom na odstřel dalších politiků, jde-li po někom pan Šabu, tak je vidět, co se odehrává, a vlastně i někteří další, jo, takže Mafra si myslím, že ztratila strašně moc ze své síly, ze své kredibility, obecně tím, že jdou ty printy dolů, tam je hrozně silný i dnes, který si udržel vlastně za prezidentské volby velkou část své kredibility. Já jsem si tím tehdy vysloužila velkou pozornost Andreje Babiše, když jsem v nějakém rozhovoru s Primou řekla, že všechna média, včetně i dnesu se skupiny Mafra, jdou proti Andreji Babišovi v té prezidentské kampani, a to byla pravda. Ten i dnes byl opravdu jako dobrý, jako hrál rovinu, rozhodně nestranil Andreji Babišovi, dokonce bych řekla jako naopak. Babiš z toho pak udělal takový ten svůj mém a spolu s Jezulátkem jsem s ním procházela celou prezidentskou kampaní. Jezulátko a Lenka Zlámalová, to bylo v každém rozhovoru. No to je, to je vlastně Mafra. Pak je ta skupina Ekonomie, která je vlastně čím dál tím slabší. Hospodářské noviny tam jako to celý... Se to celý drolí. Jako... Celý se to drolí, no a to já nevím, nakolik to víte a nakolik to ví posluchači, že Respekt byl přeprodán slovenské firmě Veselé paradajky. Vlastně Ekonomia se ho zbavila a on patří dneska do stejné skupiny jako ten slovenský deník N. A pak jsou jako ty takzvané nové nezávislé projekty Echo, Deník N, kterou si myslím, že jsou jasně hodnotově vyprofilované, nebo tak ono se to asi taky v čase trošku vyvíjí a mění. No a tím bych... A pak jsou jako zajímavé projekty, které moc vyprofilované nejsou. Třeba Credit Crunch, teda Check Crunch, Check sorry, ne Credit Crunch. Ale Check Crunch, který jako je zajímavý, který se snaží mnohem víc dělat jako třeba pro vaši generaci věci. Dělá to podle mě docela dobře. Jsou schopni udělat jako dobrý konference. Já to určitě pozoruju jako Finmak. Jsou některé jako fakt věci, které jsou zajímavé. Jasně. Můžu jenom malý doplnění zeptat se. Seznam zprávy a obecně Seznam.cz, obrovský vlastně monopol na poli jako toho, té úvodní stránky, řekněme. A zároveň jako velmi silný mediální hráč. Je to jako v pohodě, protože myslím, že takhle jako na plocho jsem neslyšel nikde odpověď. Jestli to není trochu monopol vlastně. Hele, a tím se dostáváme k Facebooku a k těm gigantům a ke slavné odpovědi Marka Zuckerberga, co je to Facebook. Kdy byl při tom slyšení v americkém kongresu, on moc dobře věděl, kam ta otázka míří, a řekne, že to je cosi jako technologická firma. No stejně bychom se, Seznam patří do té debaty, kde bychom měli být i schopni vést o Googleu, o Facebooku a o všem tomto. Vlastně se to, regulace na to je jediná možná, to je přes antimonopolní jako zákony, pokud bychom zjistili, že to porušuje určitý podíl na trhu reklamy, nebo podíl na trhu zpravodajství, tak samozřejmě si to žádá nějaký speciální zásahy. Já myslím, jak znám ty antimonopolní zákony, že to porušeno jako kdyby není. Samozřejmě Seznam, zároveň to, o čem ty mluvíš, není Seznam jenom jako Seznam zprávy, tam je celý Seznam feed, kam chodí prostě články všeho možného. Chodili tam od Reflexu po Echo, jo. Takže se nemůžeš zvlášť dívat na Seznam zprávy, ale díváš se na celý feed Seznamu. Ale je to stejné jako Google Discover třeba. Jo, čili jako debata o Seznamu podle mě patří trochu do té debaty o těch technologických hráčích. Já si osobně myslím, že ta moc technologických firm je problém. V Americe jedou antitrustové, některé už kolem toho spory. Jsem na to strašně zvědavá. Věnovala jsem se tomu docela výrazně. Mimochodem, jako jeden z prvních se do toho pustil Soros asi před 3 lety v Davosu, který jinak Soros je asociován s úplně jinými tématy. Jedna věc je to neplacení daní, další věc jsou ty monopoly vlastně na digitální reklamu. Oni fakticky úplně vysají tu reklamu z médií a pak vám dají jako nějaký bakšiš za to, že je to sdílené prostě v těch jejich feedech. Je to na hlubší debatu, jak jsme se bavili o tom, že v těch vydavatelstvích nebyly třeba dobré smlouvy na to, když si člověk rozjížděl nějaký vlastní projekt, tak tady jsme taky v nějakém úplně neznámém terénu, kde vlastně nevíme, jaká jsou pravidla, a ta pravidla se teď budou psát. To je přesně ono, omlouvám
času, že jsem úplně kolikáte, ale to je přesně ono, že jako já občas píšu pro Forum 24 a je úplně zásadní, jako jestli se to ten seznam dostane nebo ne, jako do toho feedu, jo? Protože pokud se tam nedostane, tak to má jako desetinovou čtenost. Prostě. Je to tak. My to úplně, já chodem jdu od vás na debatu Fora 24 s Pavlem Šafrem. Já jsem tam pospíchal. Nepospíchal, musím tam, já mám dost času na vás. Rok kafe. Jo, ale jo, je to tak, to stejně, ale myslím, že třeba pro Echo nebo pro Forum to bylo jednou dobu hrozně důležité, aby vlastně v tom feedu být na druhé straně, tak to víš sám, oni si některá témata neberou, můžou si vybírat přesně, jejich editoři, a hlavně si vybírají roboti. Na druhé straně, i když ten text budeš mít na seznamu a ten text nezaujme, tak prohrčí tím jako algoritmem, a navíc je potřeba si uvědomit, že zrovna na seznamu dost brutálně už pracuje personalizace a pracuje tam osobní algoritmy. My tři, když si teď pustíme seznam, každý tam budeme mít něco jiného. Čili jako, když máš pocit, že si napsal geniální článek a říkáš si, on si ho seznam vzal a najednou ho nevidíš, to ti prostě prohrčel dolů. Jede si ti úplně to stejné, co se děje na sociálních sítích. Dáš si něco na Twitter, je to nějaká jako úplná kravina a strašně to jede, anebo tam fakt dáš dobrou věc, máš pocit, že si to odmakal. A týká se to třeba úplně stejného tématu. Já mám teď tu zkušenost s Čezem, jo, kterému se hodně věnuju, prostě nějaký úplně jednoduchý statement, jelo to jak raketa, dneska si myslím, že mám jako docela dobrý průlomový text a má to třeba poloviční proti tomu zásah. Je jenom taková vsuvka, taková praxe, že u online médií, hlavně teď těch velkých, že třeba je článek nebo komentář a titulkáři natvrnou 2-3 různý titulky a nasadějí se ten jeden článek s těma třema různýma titulkama a na základě cookies to sází různým lidem ten samý článek, jenom s různým titulkem. A samozřejmě se počítá, jaký titulek jako... Jo, ale ještě to personalizuje. Jo, ale já myslím, že samozřejmě, a já si s tím hraju, já se vždycky na všem ráda učím, a vlastně ten online otevřel obrovský prostor pro kreativitu titulků. Já se vždycky ráda dívám na ty statistiky čtenosti. Vzpomínám si jednou, když jsem měla nejčtenější článek snad za 14 dní na celém Echu, a bylo to o krizi italské ekonomiky a jmenoval se, protože měl skvělý titulek, Pád Říma bez konce. A bylo to nějaký HDP Itálie za 3. čtvrtletí, jo, který asi jako bylo zajímavý, ale ne, že by udělalo tenhle výtlak. Je pravda, že nějaký mím na internetu, kolikrát denně muž přemýšlí nad pádem římského impéria, tak to možná... Já jsem musela něco trefit, nebo teďka jsem prostě v Echu dělala to téma o pádu životní úrovně, který se jmenovalo Makáme a chudneme. Jo, opět jako titulek, který jako nabral zjevně tady tyhle všechny mašiny a jelo to. Takže ono jako je vlastně umění dělat titulek pro ty mašiny a je docela dobrý si to na tom jako zkoušet. Člověku to tříbí jiný druh kreativity. Můžu z opačné strany mince k printu. Je print mrtvej už, nebo má svůj místo, nebo dojde k renesanci? Kdy jste naposledy měli papírový deník v ruce? Pokud jsme u deníku, tak jako deník je jako... To jako není moc čeho za mě třeba vybírat. Já jsem fakt dlouhodobě starý páprda v tomhle. Si chci předplatit něco denního, ale to pro bohužel není. Mám 2-3 týdenníky předplacený. No a teď to myslím, že popsal. Já si myslím, že jako deník... Deník prostě není do dnešní doby papírovej. Já si vzpomínám na ty stresy v Lidovkách, jestli něco stihneme do té uzávěrky. A teď úplně jako aktuální příběh ze včerejška, jak E15 pořád vychází jako deník, tak kluci mě, já jsem říkám šéfredaktorovi, hele, odevzdám ten článek k těm traktorům, chci vám napsat koment k traktorům, odevzdám ho zítra. Jsem mi říkala v pondělí. No a šéfredaktor E15 mě volá a říká, hele Lenko, kolik to bude? Já říkám, ne, normálně do večera, ne. Říká, no ale závěrka na to je 16, říká, se úplně zbláznil, to nemůže být. A úplně jsem byla šokovaná, jak jsem odvykla za těch 10 let úplně deníku. Jako, mě něco chce v 16 hodin. Já přece komentáře na ráno odevzdávám v 10. Takže já myslím, zatímco si myslím, že týdeník jako přežije dlouhodobě, protože to prostě jsou už úplně jiná nadčasová témata a ten komfort. To není o tom, že přemýšlíš jako papra, ten komfort je prostě větší. Sednout si se čtečkou a sednout si s tím papírovým týdeníkem je úplně jiný zážitek.
desítek, pak už dál měsíčníky a všechno, to si myslím, stejně včetně té reklamy, extrémní je to třeba u těch lifestyleových a modních, prostě oni mají zjištěné, že když se budu dívat na tu reklamu, na auto, parfém nebo cokoliv na tom papíře, tedy úplně jako moje emoce je přesně, jiná, moje intence si to koupit je úplně jiná, čili od týdenníku víš, si myslím, že to budoucnost má, ale že se jako na to bude určitým stylem zvyšovat nárok, jakože opravdu to budou muset být vymakané věci a to ostatní jako půjde na web a je to stejně jak si myslím, že dlouhodobě nebudou fungovat obchody, které jsou jenom online, že bude fungovat to multichannel a taky to funguje. Ty jako showroomy, že jo, ty se jdeš podívat do toho showroomu, máš nějakou emoci, zkusíš si tam ty Jordany a pak jako si jedeš, necháš krásně poslat a jsou nový a oni ti k tomu nabalí všechny ty serepetky. Myslím, že to bude stejné u obchodu s potravinama vlastně a už to dneska je, já jsem nedávno viděla v Delmartu u nás, jak zároveň ty pokladní tam balí něco do těch tašek úplně stejně jako na košíku nebo na rohlíku. No a tak si bude to fungovat podle mě i v těch jako médiích, že zase super, když máš ten silný web, který ti pomůže zpropagovat to tvoje dobré téma, které v tom týdeníku máš, ale ty musíš ten výcuc, třeba editoři věnují strašně moc práce těm teaserům, aby vlastně k tomu týdeníku připoutali pozornost, protože to není tak, že prskneš ten článek, který máš v týdeníku, úplně jinak pracuješ s titulkem, úplně jinak pracuješ s celou strukturou a potom to znáš to z fora, to, co dáváš na web. Jo, je to úplně jiný žánr. A myslím, že to bude dobře kombinovat. A vlastně to funguje ve všech ohledech stejně. Od módy přes nábytek, tak nakonec IKEA má showroom na Václaváku, je to tak. Jste si všimli. Je to tak, ano. Jenom ještě tak jako asi malý, tohle navázaný, je na to asi navázaný i v České republice jsou dvě velké tiskárny, nebo tři. Jsem z toho ale strašně vypadla, protože tomu provozu jsem se strašně málo jako věnovala a užívám si toho luxusu, že nemusím. Myslím, že jsou dvě. Mafra a CNCčko. No, mají dvě, Mafra a CNCčko, ale je to vlastně... Ještě veliká slabina těch tištěných věcí je pošta, jo. Pošta. My jsme dostávali v obrovský kouř od PNSka, teda. To je pošta a PNSka, jo, která je vlastně společným majetkem těch vydavatelství. Hele, ve chvíli, kdy si něco předplatí, že pak ti to třikrát nepřijde, tak tobě je úplně jedno, že za to může ten zprostředkovatel dostává kouř, ta firma, která ti to nedodala. A já fakt včetně známých jsem dostávala. My jsme Echo začali vydávat ve čtvrtek tehdy, aby to lidi už měli na ten víkend. Stejně to spousta z nich dostala v pondělí. Pak je samozřejmě problém s tou remitendou. Oni ti řekli, že to neměli na každé benzince, ale ty teď skoro nemůžeš vychytat, abys to jako prodal dobře. Ty náklady jsou obrovský na ten papír. Jako vlastně hrozná výhoda u těch věcí i pak je nějakým předplatitelským systémem víc než tím přímým prodejem. Ty jednak máš lepší kontakt s tím čtenářem a jednak fakt ty náklady jsou úplně jinde, takže taky můžeš dávat úplně jinou cenu za to. Jasně. OK. Mě zajímá jedna podle mě úplně zásadní věc pro média, to je pokles důvěry v média. Jako ten trend je poměrně setrvalej. Čím si to vysvětluješ? A já si dovolím drobnou poznámku. Mám pocit občas, že některý média svoji agendu tlačí až moc a že přetáhnou tu strunu. Tak jestli jednoznačně. Jednoznačně moje kamarádka, bývalá kolegyně Tereza Matějčková teď v nějakém podcastu, kde citovala Slavu Ježíška, říkala, že ono to váží na politiku, že politika, že říká, že vlastně politika od toho podstatného, co je znamená jako vlastně nějaký well-being těch lidí, jako aby prostě nikoho, znáte to, oba dva jste celkem detailně v politice, bezpečí a životní úroveň nejsou větší témata, jak řekl jeden z poradců, jak řekl jeden z Clintonových poradců, je to ekonomika, jak stupidní, že jo, tak se prostě jak politika, tak média dostávají do takové stády a různých těch kulturních válek, témat, která vlastně ty lidi strašně málo zajímají a najednou mají pocit, ale oni do nich investují strašně moc energie, je to takové kmenové, klanové, ještě se tomu říká hodnotové a vlastně jde to úplně proti zájmům lidí typicky, jo, jako manželství homosexuálu. Ona dokonce i řadě konzervativních voličů je to vlastně spíš jedno. Já myslím, že zrovna ODSka má průzkumy, ze kterých je to dost brutálně vidět. To neznamená, že by někdo odepisoval jako svoje hodnoty, ale říkají, hele, to je vlastně, týká se to pár lidí, mně se to jako vůbec netýká. Já jsem to často slyšela od velmi hodnotově jako ukotvených lidí.
není to tak, že by se v těch médiích o tom nemělo psát, ale ty lidé se najednou říkají, dobrý, tak nám tady sklesla o 30% životní úroveň a tady se řeší tyhle blbosti. Přesně. Jako to je o tom, že prostě musíte mít porozumění pro ty vaše čtenáře. Neděláte to nikdy pro všechny, vždycky vás bude někdo milovat a někdo nenávidět, ale nesmíte být mimo. Za mě ale fakt, jako já bych vám tady mohla uvést hit parádu úplně jako plevelných témat. Jo. Teď teda naposledy euro. Za mě naprosto plevelný téma. Je jasný, jak to vidí populace. Jo. Je jasný, že ať si o něm myslíme o euro cokoliv, tak současná ekonomickou krizi nevyřeší. Myslím. Ani výrazně by nezhoršilo. Jo. A jako je to úplně mimozní. My máme 1000 problémů. My nevíme, jak se ta ekonomika rozjede. A řešíme tenhle manýrismus. Mohla bych pokračovat. Korespondenční volba, jo. A dalších ptákovin, kterých jako a do toho tady inflace jako prase, kterou fakticky jako nikdo neřešil. Myslím, že vláda brutálně podcenila roli České národní banky, která ji velmi politicky poškodila svou politiku a tak dál bychom mohli pokračovat. Jo. Krize bydlení. Obrovský téma, kterýmu se vlastně za mě média věnují okrajově takovýma highlightovýma tématama, jestli se někde zpřísní nájemní smlouvy. Ale to, že tady těch bytů je prostě sakra málo. A stačí studie pravidelný jako Property Index od PricewaterhouseCoopers. Já si myslím, že ve chvíli, kdy se ty média jako vrátí k reálné agendě, tak prostě ta důvěra se vrátí. Do té doby si budete připadat, jak to je takový, jak jsou vždycky ty vtipy o těch levicovým kaviáru, jo, jako podržte mi ty chrty, ještě si jdu také hodit na demonstraci kamenem, no, tak jako ty média tak někdy působí. A je, protože moje teorie je taková, že prostě všichni jedou pay-per-click, to znamená, jako, že dostávají prachy za to prokliknutí, protože reklama. A tady tyhle, tenhle typ témat je přesně ten, který tam ty lidi dostane, protože není to pravda. Nejčtenější témata jsou témata životní úrovně a bezpečnosti. Jednoznačně. Potom mi to nedává vůbec smysl. Protože je to hodně o tom, kdo bude mít víc lajků na sociální síti, dejme tomu Twitter, která je novinářskou sociální sítí. Mimochodem po té, co Twitter nebo dneska X změnil algoritmy, to, že budete mít 750 tisíc view na Twitteru, vůbec neznamená, že ten váš článek, na který tam odkazujete, bude to mít tu čtenost. Oni to mají zařízený tak, aby tam ta konverze nechodila, protože chtějí už dneska jako svůj vlastní obsah. Čili pokud řada tvůrců, třeba podcastů, si myslela, že vlastně ty platformy současné Hero Hero a spol, vlastně na Elon Musk, který kdysi stál u zrodu PayPalu, přijde s platebním ránou a pak nebude nic jednoduššího, než vlastně si to jít přes Twitter a neplatit 10% nikomu dalšímu, tak to se nestalo. Naopak jako Twitter hodně odpojuje propojení s tím mediálním obsahem, opět to dělají algoritmy. Já si myslím, že to je hrozně o veřejném a zveřejňovaném mínění té známé tezy. A myslím si, že se nikdo mimo svoji novinářskou bublinu nestal hvězdou, protože bude dělat tyhle plevelný témata. Já si fakt myslím, že je celkem, koneckonců ty politici to znají úplně stejně a vy to znáte, taky není větší téma než inflace. Proto taky, když jste viděli, tenhle minulý týden byla zveřejněná inflace 2,3%, takže okamžitě byla ohlášená tiskovka premiéra. To tady opravdu jako nebylo. To tady nebylo ještě. Teprve poté vystoupil guvernér, který paradoxně si o to vůbec nezasloužil, ale to je do jiné, na jinou debatu. Ale toto je to, co ty lidi zajímá. Oni nenáhodou vystupovali. A vlastně média tomu jakousi pozornost věnovala, ale jako na tom se tak snadno neprofiluje. Nebo pro většinu lidí, řada těch novinářů vlastně, pro ně jsou to jednoduchá témata, být pro nebo proti. Když se máš jako vyznat v něčem, tak je to už větší nárok. Takže je to o tom, že prostě spousta z těch novinářů neumí do hloubky. Ne, že neumí do hloubky, ale spíš jsou takové ideologické balíčky, jo, do kterých patří. Tak jako, když jsem rádoby konzervativní, tak musím být jako i zdrženlivý k válce na Ukrajině, musím tak přemýšlet o tom, jestli jako covid ti tam patřil, je mi to případně úplně šílené, tady tohle balíčkování. Jo. Na druhé straně zas máš Tibet, musíš prostě mít tam Tajván a všechny tady tyhle věci. Já si myslím, že se to strašně celou svoji kariéru jsem si pečlivě zakládala na tom, abych jako totálně se rozhodovala autenticky bez těchhle jako predispozic o každém tématu, který děláme. Jo. A mám to nastavený úplně jinak. Já si prostě myslím, že jako třeba tržní svoboda, která je pro mě obrovská hodnota, kterou mě dneska středopravicová vláda tvrdě atakuje, byť ve složitých třeba geopolitických podmínkách, tak jako se snažím spíš být konzistentní v těch tématech, než zapadat tady do těch
těchto jako kdyby skupin a jednou, a pak třeba, když někdy z té konzistence vyjedeš, mně se to třeba stalo u stropu na elektřinu loni, kdy fakt ta situace byla taková, že bylo jasné, že se nedá držet ideí, protože prostě hrozí jistý společenský rozvrat, to se mimochodem odehrávalo na půdorysu ODS, Marek Benda mě do dneška zdraví slovy, že jsem levicová novinářka, ale tehdy to nakonec byl Pavel Blažek, současný ministr spravedlnosti, který o sobě říká, že ekonomice vůbec nerozumí, který si prostě uvědomil, že je potřeba něco dělat a že právě proto, aby vůbec nějaká důvěra v trh přežila, v té chvíli je třeba zasáhnout jako tím stropem, což bylo paradoxně jako levicový řešení. Tehdy nebylo větší téma než energie. A zároveň se jeli v médiích jako Tajvany. Jo. Já jsem chtěl to takového trochu tady nakopla to. Podle mě před nějakýma 6-5 lety tady byly teze i v mediálním prostředí, že jako nějaká ta kulturní válka nám jako nehrozí to, co je v Americe. A já si myslím, že jsme tady v plný polní, teď bohužel v současný, jak přesně jak se tady zmiňovala. Ale že v zásadě je to takový všechno neuchopený. Jsou to ty netémata a hrozně to nesedí vlastně do té ani jako společnosti a přesně, jak se to tady zmínila, jako v zásadě kromě těch 4% ze 4% na Twitteru to vlastně nikdo neřeší, ale jako vůbec. No jasně, jasně. Je to bizarní, no, ale tak jako to je přesně, jak jsme se bavili, to je ta nedůvěra k médiím. Jako prostě tak, když budeš řešit, já si nebudu číst, když budeš psát nějaké úplné blbosti, které jsou ze mě, jako pro mě z úplně jako jiného světa. Bohuž Pečinka jednou, tady už citovaný, jsem se od něho naučila krásnou větu už před lety, že aby člověk jako vlastně byl dobrým novinářem, tak se pokud možno musí co nejméně bavit s ostatními novináři a musí se víc bavit s lidmi jako z nějakých jiných oborů. Já mám možná tu výhodu, že jsem vždycky žila mezi ekonomy, právníky, lidmi z biznisu, takže jsem tady tomuhle jako vlastně nikdy nepropadla, neměla jsem, vlastně jsem úplně nenáviděla od dětství patřit k nějaký subkultuře, v něčem se jako takhle utvrzovat a v těch médiích jsem si na to taky vždycky dávala strašný bacha. Takže jako pak si snadno vysloužíte od některých vyhroněnějších kolegů, že jste středoproudář nebo něco takového, ale jako mě v zásadě zajímá to meritum té věci a jako já se netajím, že jsem v něčem jako vlastně aktivista. Mě, a určitě mě to řekla řada politiků, jo, protože já si prostě mám nějakou představu o tom, jak by se ty věci měly posouvat a za součást třeba práce v médiích považuji udávání agendy. Považuji to jako ta agenda setting je za mě jako docela důležitý a to pak samozřejmě vede k textům, že nechci popisovat jinak věci jsou, ale tak docela jak by měly být. Že? A myslím si, že vlastně není dobrý komentář, který jen pokřikuje, co je špatně. Za mě je dobrý, protože to je strašně snadné. Já za dobrý komentář považuji to, že teda je to nějaká analýza situace a pak řeknu dobrý, ale tak jako dalo by se to dělat takhle a úspěšní jsou ti, kteří to dělají jako takhle. Podívejme se na nějaký vzory. Já bych tady trochu udělal takový, jakoby přišla trochu víc jako média versus politika a ty, protože koukám i na hodiny, máme 9 do konce, a tak jenom mě by hrozně zajímalo tvůj pohled teď na nějaký jako fakt ty tři opravdový témata, co ty považuješ, co jsou teď ty na té české politické scéně, případně klidně i jako mimo českou politiku. Tak, ale sleduju tě na Twitteru velmi dobře, takže to zhruba tuším. Ale to se schválně, jestli je odhadneš. Ne, dobře, říkáš tři, já si myslím, že jsou totiž tři. Já si myslím, že to první, nebo oni nejsou, nemají hierarchii za mě. Je to určitě prostě nějaký restart ekonomiky. Já myslím, že s touhle ekonomikou se prostě v téhle podobě se už prosperitě nerozjede. Je potřeba úplně, já tomu si vnitřně říkám, Švýcarsko střední Evropy, je potřeba se posunout k nějakému modelu, kde budeme prodávat nějaké znalosti, budeme schopni něco vymýšlet, ne, že budeme vyrábět ve mzdě pro Německo. Za mě je naprosto nejsilnější téma, které brutálně souvisí s životní úrovní. Bez toho jako prostě už nebudeme bohatnout. To je třeba jako si říct a to povede k nějaké politické nespokojenosti ke všem následným věcem. Druhé téma za mě je energetika. Naprosto klíčové
teď ta stavba těch 4 jaderných bloků, jaderný program, naprosto klíčové téma. Myslím si, že vláda mu věnuje, má fakt jako nedotahuje to. Už tam dávno měly být dvě klíčové figury, nějaký jaderný ambasador, který takový Tomáš Pojar pro jádro, já tomu říkám pracovně. Jsme tu Tomáše měli včera? Jo, no, Tomáš Pojar pro jádro, ale Tomáš nemůže dělat všechno. No a to třetí je celý ten bezpečnostní samozřejmě kontext. A tam si vlastně myslím, že to děláme nejlíp, že to je jediný z těch třech, kde to děláme dobře. Tam bych jako vlastně neměla k politice žádné výtky. U těch prvních dvou mám jako vlastně dramatické, skoro jako ve všem. Jo. Mm. A takže dobře, že aspoň jedna z těch tří noh jako je pevná a u těch dvou by bylo potřeba makat. Jo. Já myslím, že prostě nám strašně chybí nějaký ekonomický guru ve vládě, když už jsme u těch men, jak máme toho Tomáše Pojara, tak jsme potřebovali Pojara pro ekonomiku, taky Pojara pro ekonomiku, Pojara pro jádro, nejde naklonovat, ale tak, aby jsme to řekli lépe třeba nějaký někoho, takového, jak je Mojmír Hampl. Zkrátka komplexně myslícího ekonoma, který vidí rizika deglobalizace toho státního kapitalismu, který tady teď bohužel i pod vedením ODS předvádíme. Nákup Robin Oilu byl pro mě jeden jako zlou pointu. A to jsou za mě ta nejdůležitější témata. Já si nemyslím, že se v médiích nedělají, jo? Ale jako myslím, že se nedělají jako moc komplexně a tím se mi trochu naznačilo, čemu se třeba s tím Filipem chceme věnovat v nějakým takovým hlubším analytickým projektu. Jenom ještě takhle klidně i v rámci tohohle bych chvilku zůstal. Činnost NERV a některých právě význačnějších a zajímavých ekonomů, jako je Mojmír Hampl, případně za mě třeba, teď jsem poslouchal už několikátou argumentaci Dominika Stroukala. Já jsem čekala, že to jméno vytáhneš. Ve vaší generaci je hrozně oblíbená. Jsem Dominika Stroukala zrovna potkala včera na nějaké debatě. Dominik Stroukal určitě má takový ten cool jako cool punc a rozumí jako těm moderním věcem a tak. Za mě je problém nervu, že je hrozně jako velký, že je strašně rozplizlej a tak jako to, že tam prostě sedí od pana Zahradníka, já nevím po koho. Já si myslím, že by to potřebovalo nějakou akčnější poradenskou jako task force, jako ve které sedí prostě Hampl, sedí tam prostě Dominik Stroukal, sedí tam za mě další strašně zajímavý ekonom Mirek Singer, Mirek Zámeč. To jsou jako prostě ty důležitý jména na té scéně. Teď mimochodem jsme v E15 měli skvělý rozhovor s Pavlem Kysilkou, ten by si ODS měla tesat do kamene. A teď jsem vyjmenovala ekonomii vlastně ze všech generací. A já zase na druhé straně nechápu, proč v nervu středopravicové vlády sedí Dan Prokop. Dan Prokop je nejlepší český sociolog. Já ho strašně respektuju, má boží data úplně. Ale je názorově úplně kde jinde. A pak oni se musí vypořádat s argumenty, které jim tam Dan Prokop neustále dává o tom, že je potřeba větší progresivní zdanění a tak. A je to vlastně hrozně neakční. Když si chceš zalíbit všem, nelíbíš se nikomu. Jo? Ať si tam Dana Prokopa pak vezme nějaká vláda, který budou třeba někdy vládnout Piráti, jako prostě on bude pro to sociální bydlení a všechny tady ty věci. A fakt člověk nemůže mít všechno, ty ani to nechutnají dobře. To si řekla moc hezky, ale. No já si právě taky myslím, jako co se týče toho nervu, že to není úplně šťastný a že to je trochu o tom, že pokud nezvolíš jednu cestu nebo druhou cestu, tak prostě nezvolíš ani jednu a prostě pak jako to nevede úplně k ničemu. Hele, jsou takový nějaký psychologický modely, který říkají, že pokud je na poradě víc lidí než XY, tak z toho nic nepadá, že ta rozhodnutí, nevidíme to na evropských radách po každé, že jo. A stejně tak, jak když je ta porada delší než nějakou dobu, že už to není efektivní, jo. Tak si myslím, že to je přesně problém nervu. A hele, a to, že napíšou 600, mě vlastně hrozně rozčiluje. 660 opatření, když je potřeba ten problém té debaty, je, že mít jasný priority. Přesně, já si taky myslím, že by bylo dobrý školný, ale vím, že za prvé jsou teď úplně jiné věci, je to ekonomicky, teda spíš politicky nerealistický, stejně tak jakože ano, je dobrý, kdyby už definitivně skončili dětský domovy. To je mimochodem taky v doporučení nervu a spousta takových věcí, které jsou vlastně strašně důležité a strašně off topic. A já si myslím, že ty politice prostě jasně chybí priority. Každý z nás, když ráno staneme a nebude mít svoje priority, tak se akorát se stresujeme, složíme, nestihneme vůbec nic. Jo, a každý nám bude nadávat, že jsme vůbec nic neudělali. Mimochodem teďka klasicky je to vidět. Za mě totálně špatně řízená věc je školství. Jo. To bych za normálních okolností, kdybychom ekonomicky nebyli na tom tak blbě, jako jsme řekla mezi těma třema prioritama, protože jsem se tomu vždycky věnovala víc než v poslední době. To, co se třeba teď úplně zbytečný omezení na 3 přihlášky na střední školy. Jako já bych od jako středopravý vlády čekala, ať si děti dají, kolik chtějí přihlášek, ale
do určitého data dají jasný jeden zápisový lístek a ten systém to prostě musí schroustat, musí kde dát nové seznamy, prostě pro klientský státní systém, a jako to se zatím moc neděje. Včera to zase padalo, ty přihlášky. Hele, digitalizaci, to už já si to radši nechci vyjadřovat, to se Pirátu moc nepovedlo a stejně jim rostou preference. Ale oni tam ještě nejsou započítaný ty únorový kiksy s občankama a s přijímačkama. Je to tak. Blížíme se pomalu a rychle k závěru. Já bych tu, mám tu taky dotaz i od kolegů a nesmíme na ní zapomenout. Ty jsi vlastně i naše kolegyně, co se týče podcastingu, už to tady zmínila, měla si nebo máš stále Matrix svůj, ale co se s ním stane teď při přechodu do E15? Už bude Matrix, nebude Matrix? Hele, já přemýšlím, já hodně, já jsem si na tom Matrixu hodně vyzkoušela, že vlastně jako, že všichni dělají rozhovory zkrátka, že vlastně možná mi sedí jako, určitě možná se k tomu chci vrátit, ale teď jsem si a myslím, že je strašně moc dlouhých podcastů a slyším právě i z okruhu. Já se pohybuju hodně mezi ekonomy, právníky, biznismeny, zaměstnanými lidmi, že to je prostě strašně moc a nemají na to jako vůbec čas, tak jsem se rozhodla pro takový kratší formát, a který má být čistě hardcore ekonomický, který dělám s Infem. K inflaci jsme dělali první dneska kus. Dneska jste vydali díl. Ne, to jsou takový kratší videa. Minulý týden jsme vydali první díl a takového jako komentátorského sparring partnera, že to nebudou rozhovory, byť tam někdy chceme mít hosta, třeba i z těch ekonomů, které jste citovali, ale že to bude hodně zaměřené na ekonomiku, protože toho tolik není. A mým parťákem komentátorským je tam bývalý šéf televizní rady a moderátor 21. Jarda Dědič. A prostě my jsme spolu dělávali často rozhovory na Rádiu Z, kde já jsem byla v roli hosta. A jako dobře nám to spolu fungovalo, tak si myslím, že chceme dělat teď takovýhle krátký podcast. A k Matrixu bych se chtěla vrátit, ale v takových jako rozhovorech nedenních, takovým jakým jako opravdu jednou za čas a mít tam nějaký opravdu zase jako český Taleby, jo, někoho takového, kdy si fakt dá jít do nějaké opravdu jako zajímavé debaty přesně třeba o směrování politiky, ekonomiky, společnosti. Typicky Pavla Kysilku, jo, nebo takový lidi, kteří už jsou dneska trošku z toho každodenního biznisu pryč. A ty krátké věci chci hodně řešit právě tady s Jardou Dědičem v tom Alenka Zlámalová, Jarda Dědič jako podcast. A to, co si citoval z Infa, to jsou takové kratší věci, které chceme dělat jen jako to studio je taky docela pěkný na tom Infu, jo. Mimochodem hodně muziky za málo peněz, že to je původní starý infantský studio, ale takže jako mě to video baví, ten formát, sedí mě to dokonce. Já se moc omlouvám, my máme poslední 10 sekund a budeme se muset rozloučit, protože máme prostě hodinový formát. To je super, skvělý, takže ahoj. Moc děkujeme a ahoj. Moc vám děkujeme, sledujte i Lenko, moc díky, že jsi dorazila. Díky, kluci, a snad díky za poznání. Někdy příště ještě to rozvedeme. Teď je to vyplý. Speciální box s poštářkem a peřinkou. Zloděj, nebojte mě urážit. Odejděte od těch svých konspirací. Hody, doprovody.